Dobrý den, jmenuji se Julie Bajgarová a zdravím všechny příznivce HitHitu. Tímto bych chtěla svůj projekt představit. Chtěla bych otevřít dětskou skupinu, která se bude nazývat Domeček. Do domečku by docházely děti od jednoho roku až k zahájení povinné školní docházky. Jednalo by se asi o 24 dětí, a tudíž bych vytvořila i další pracovní pozici pro další učitelku. A pokud se podaří tento projekt úspěšně dokončit, tak snad i pro kuchařku, pro školnici. Proč jsem se pro tento projekt rozhodla? Jsem učitelka mateřské školky a protože ve školství panují nedobré vztahy mezi učitelkami, což se odráží samozřejmě na nezdravém klimatu ve třídě a bohužel děti to vnímají. Ráda bych ve své práci pokračovala, ale pracovala bych v klidu. S radostnými dětmi, se šťastnými dětmi, se spokojenými rodiči. Rodiče tak mohou své děti umístit do naší péče a mohou tak nastoupit do práce. Potřebovala bych si ale pronajmout vyhovující prostory, tím vlastně bych začala, abych mohla vytvořit další projekt, se kterým bych vstoupila do dotačních programů. Proto prosím vás o jakýkoliv příspěvek, za který budu velmi šťastná a budu velmi, velmi doufat, že se nám podaří tento úžasný projekt realizovat a domeček pro naše děti otevřít. Velmi děkuji krásně a mějte se hezky. Naschledanou.